Necítíš citronovou trávu a on si čukl a poblil se. U toho jste měli být. Eriku, mám tě odvízt do ředitelny. Co? Já to neudělal, Harry, Nelson je hlas. Dostal jsem příkaz přivést tě do ředitelny. Posmí péro, ty se vám vyhatá židovská kryso. Kretéry, kdo si kurva myslí, že seš? Já jen dělám svou práci. Já jen da. Víš, proč máš to se na kurvě, protože nemáš žádný kámoše. Halo? To jsem že omlouvám se. Nechtěl jsem mluvit. Hledal jsem rážku. Hajku? Co se to takhle děje? Co se dá dělat, Hajku? Jsme přestěženi. To je přestupek. Zrovna se vracíme. Máte propustku? Já nemusím mít propustku, jsem učitelka. Já, kde má propustku? Ale nech nás vrátit do třídy. Lehněte si na zem. Vrátím se do třídy. Co slzák na medvědý huso? Slzák? Bůh ti pomáhej. Dal jsem dohromady tým. Já tu svině, co mi poskvrnila chodbu, dostanu za každou cenu.